ta tomu udělala. To si jako myslím, že dokonce se to jako Wester jako ví, že jako trošku střelená. Ona udělala fakt jako blbostí a nejsou ubližující. Vstoupila do výtahu a byla na vodítku. A výtah se zavřel a odjelo to. Já mám úplně stejný zážitek. Neposrat se. Jako fakt, jakože se opravdu nepodělat z těch věcí. Jasně, co tě nezabije, to tě posílí, což... Platí jenom někdy, ale v tvým případě ano. Ano. A úspěch, když jako opravdu jako pozoruju ty moje děti, jak oni jako vnímají svět, jak sami od sebe nějak přirozeně jakoby vnímají nějaký situace, tak já se cítím tak nějak jako dobře. Ježiš, ta tomu udělala. To si jako myslím, že dokonce se to jako Wester jako ví, že jako trošku střelená. Jako mezi těma kamarádama. Že jako ví, jako že pokud se Eťa do něčeho jako pustí, co se týká jako svých kamarádů, tak ta dokáže vytvořit a vymyslet ten neuvěřitelný věci. Jestli něco jako Wester umí jako organizační jako schopnost a fakt vymyslí jako ptákovin, jako si myslím, že ano, přesně. Jo, jakože nevím, jako koho teď koukáš, teda. Jako nevím, jo. A jako opravdu, jako to si myslím, že tohle je ohromný jako dár, protože to není, jako jistě, ona udělá fakt jako blbostí a nejsou ubližující, takže ty lidi si to dokážou jako užít, že jsou hrozně jako překvapený a že ta kreativita je tak jako bezmezná, že opravdu jsou vždycky překvapený, co znova jako teď jako vymyslela. To bylo strašný, jakože moje pes, Liška, vstoupila do výtahu a byla na vodítku. A výtah se zavřel a odjelo to. Já mám úplně stejný zážitek. A já jsem tam prostě stála s tím vodítkem a teď jsem prostě, to bylo strašný, jako to bylo, já jsem prostě, mě fakt jako pukalo srdce, chtěla jsem brečet, křičet, což jsem dělala a prostě jsem si představovala, jak se jí tam láme vás a že já jsem to způsobila a bylo to prostě nejhorší jako 2 minuty v mém životě. Prosím tě, nezlob se, ale my máme opravdu úplně stejný zážitek. Ne. Tak... Jako opravdu, já jsem měl jezevčíka, který jsem si vymodlil, Žolinka no. Se jmenovala, jo. A tak já jsem šel taky venčit na vodítku a ona to byla jezevčík, dlouho jste jezevčí. No. A vlezla mi do toho výtahu, někdo přivolal a ona se tam opravdu jako zasekla mezi jako hlava na vodítku, zapletla mu ten obojek, byl starý a on prasknul, takže pak spadla zpátky a já mi úplně stejný zážitek. No to je neuvěřitelné. Ty vole. Dobře. A taky tě... Že se ho spojuje. Ježiši. Vodítka mě spojuje. Vrahové psů, prosím, tady jako... To je strašný, no, takže... Teď už asi neadaptujeme zvuk, ale... Dneska jí nám ho nedá. Takže prostě jako v hotelech bez vodítek. Přesně, jako... Výtahy bez vodítek psy, to je strašný. Asi jo. Já myslím, že... Nevíme úplně o všem, jako a všechno. Jo, já myslím, že tam je jako ještě spoustu věcí. Nevěřím. Co bychom si... A teď nemyslím nějak jako dramatických, ale jenom, že buď na to nebyl čas, nebo nebyl kontext, nebo nebyl jako prostor. Ale jako myslím si, že můžeme zadá zavolovat, že tam není žádný jako tajemství, který bychom jakože jo, udělali. Že to nastavené je mezi námi jako velmi otevřený, že když se něco jako podělá. Nebo něco, tak se to jako řekne a jako ví se to, ale jako žádný ten tam není, ne? Ne, ale on za mě jako naučil právě jednu věc, že vlastně jako, když máš nějaký jakoby věm, tak ho prostě jako říct hned, což jakoby je hezký. A Honza umí strašně dávat jako hezký, jako oceňovat. A mě to strašně jakoby inspirovalo, že vlastně, když já opravdu si jakoby všimnu, že něco, prostě já nevím, že to třeba někomu sluší, nebo že udělá nějakou hezkou věc, tak já to v tu chvíli prostě jako řeknu. A úplně vidím, jak to jako vlastně vytváří nějaký jako dobro. Ano. A v tom se mě jako inspiroval. Takže já myslím, že když my máme jako jeden z druhého nějaký jako věm, takže si to vlastně v tu chvíli ano. řekneme. Takže ano. Já nemám pocit, že bych ti něco jako zadržovala. A zároveň cítím, že tam je ještě takový jako, fakt jako velký potenciál v tom, co všechno my si můžeme jako navzájem zazdílet. Úplně, já bych to neřekl jako líp.
Pořád. Já, když jsem jako expresivní nějakým jako výrazu, tak jsem, a mnoho lidí to fakt nevěří, jako hodně introvertní. Takže já, když je mi těžko, tak moje základní rys je zalíst a nevidět lidi. A když se to podaří, potkat se se svými kamarády, tak jsou to krásné chvíle, kdy si opravdu spoustu věcí nepovídáme. Kdy je to opravdu jako, jak se máš a sdělujeme si nějaké věci o životě, ale jdeme se projít a jsme tak jako spolu, protože ty chvíli jsou opravdu jako vzácný. A vlastně Ester je opravdu jako teď v tuhle chvíli moje největší kámoška. Nevím, si to vidíš, ale jako seš moje největší kámoška. Já to tak cítím. Jo, protože jak se potkáváme i díky práci, tak a je mi teď dobré, jako normálně fakt je mi jako trošku dosala si. Jo. Tak vlastně... Na sebe neměli čas. No ale to nevadí, protože když se jako potkáme, tak i jako díky té práci a kvůli práci, tak vlastně najednou máme ten čas, že jako já myslím, že tohle je natolik jako fakt jako zácný, že tu práci, co děláme, tak spojuje to i to jako přátelství, že my s protrpem, my máme zážitek za sebou, když jsme jeli autem z Brna, pouštili jsme si muziku, toho jsme si jako zpívali, to bylo tak krásný, když jsem si mohl jako zařvat prostě a tak dále, tak to bylo jako krásně, jako tohleto sdílení, to je fakt úžasné.